Giovanni Battista Piranesi patří mezi nejvýznamnější umělce 18. století v Itálii. Byl nejen geniálním grafikem, ale také designérem, archeologem a sám sebe považoval asi nejvíc jako svou profesi architekta. Diváci na Piranesiho výstavě v Olomouci uvidí z velké části jeho grafické dílo ve všech jeho podobách, kterým se Piranesi věnoval. Tady zrovna v této místnosti jsou soustředěny především jeho velkoformátové veduty věčného města Řím. Věnoval se nejenom antickým památkám, ale i památkám období, kdy žil. Giovanni Battista Piranesi se narodil v oblasti Veneto, poblíž Benátek, a pocházel z rodiny, která měla blízko ke stavitelství. Od mládí chtěl být architektem, nicméně proslavil se především jako vynikající grafik. Původní školení, které jej vedlo právě ke studiu architektury, se však v jeho grafické tvorbě velmi odráží. Nejenom školení coby budoucího architekta, ale studoval také dobovou scénografii. Asi nejznámější z jeho tvorby jsou jeho velkoformátové veduty Říma, který jej již v mládí, kdy měl možnost vlastně do Říma odcestovat coby kreslíř benátského vyslance na papežském dvoře, tak jej toto město natolik uchvátilo, že vlastně ve 40. letech sem z Benátek natrvalo přesídlil a Řím se stál vlastně jeho hlavním tématem jeho grafik, jeho díla, tématem, které jej nepřestalo fascinovat až do konce jeho života. Giovanni Battista Piranesi se necítil být jenom umělcem, chtěl se etablovat také na poli klasické archeologie, co by vědec. Už v roce 1756 vydal své obrovské trojsvazkové dílo, čítající téměř 250 velkoformátových grafik, které nazval Antiquitá Romane, tedy římské antické památky. Tady toto jeho obrovské čtyřsvazkové album se věnuje antickým památkám opravdu do všech detailů. Danou stavbu vždy zobrazuje nejenom poutavou vedutou, je uveden i půdorys, řez, dokonce i detaily, jak se Piranesi domníval, či jak vyskoumal, jak mohla tato stavba vzniknout. My tady stojíme u grafiky, která se věnuje mauzoleu Cecilie Metelli, a na ní může divák sledovat vlastně Piranesiho rekonstrukci stavby tohoto mauzolea. To, co Piranesi vysledoval právě v rámci svých detailních zkoumání zbytků antické architektury přímo in situ. A vlastně na základě svých zkoumání, svých poznámek pak zhotovoval tyto grafiky. Mezi Piranesiho nejzvláštnější alba bez pochyby patří jeho kárčery, neboli český vězení. Toto album, které dneska čítá 16 velkoformátových listů, vzniklo ve svém prvním vydání v roce 1749. A už ve své době vlastně bylo odlišné od ostatního Piranesiho díla, nicméně přitom když se zamyslíme nad Piranesiho tvorbou od jejich počátku až po závěr, tak víceméně i ono je jakýmsi jeho vlastně výtvarným vyjádřením jeho postoju, jeho obdivu k antické architektuře a k velikosti starověkého Říma. Vzhledem k tomu, že zároveň je to album koncipováno velmi sugestivními prostředky, zobrazuje prostory vězení, prostory, které ve člověku budí dojem stísněnosti a jakýsi nepříjemných pocitů. Možná i proto s časem vlastně vyvolávalo nejvíc spekulací o tom, proč vzniklo, za jakým účelem a v jakém rozpoložení umělec musel být, když toto album vytvářel. Právě proto i toto album patrně velmi záhy bylo i velmi inspirativním
a to nejenom na poli výtvarném, ale také pro mnohé literáty. Byli jim ovlivněni takové osobnosti jako Viktor Hugo či Charles Baudelaire, mnozí surrealisté, ale také psychologové, psychoanalytici se zamýšleli nad vlastně významem tady těchto velkoformátových grafik. Na nich ovšem je také velmi zajímavé sledovat grafické umění Piranesiho. My jsme naši výstavu nazvali Geniální grafik italského baroka. A právě na listech Carceri můžeme vidět ten originální přístup umělce k této technice, kterou opravdu povýšil na uměleckou techniku, na techniku, která není pouze reprodukcí nebo reprodukční technikou, ale technikou výsostně uměleckou a v případě Piranesiho opravdu inovativní. On pracoval především technikou hlubotiskového leptu, nicméně právě u Carceri jde o kombinaci nejrůznějších přístupů právě při zpracování matrice. Samotné album Piranesi vydával opakovaně a opravdu zasahoval do něj několikrát, několikanásobně, téměř při každém novém vydání do těch hlubotiskových matric opětovně zasáhl, takže dá se říct, že existuje nespočet množství variant těchto listů a opravdu tvůrčí přístup je na nich asi nejvíce patrný. Na výstavě návštěvník může také obdivovat grafické listy, které nezobrazují přímo Řím, přímo tuto metropoli, ale památky, antické památky v okolí Říma, kde může návštěvník také obdivovat jeden velmi zajímavý grafický list, který patří mezi vlastně ty poslední grafiky, které lze autorsky spojit s Giovanni Battistou Piranesim, neboť na něm spolupracoval již se svým synem Franceskem. A ten list je zajímavý především tím, že je svého druhu unikátem. On zobrazuje antickou stavbu, starověké město Paestum v jižní Kampánii a na tom listu je patrný otisk škorpiona, štíra, který patrně nedopatřením se dostal tiskaři do listu zrovna ve chvíli, kdy papír s matricí projížděl mezi hlubotiskovými válci, mezi vlastně docházelo k tomu konkrétnímu tisku. Obvykle vlastně tyto zkažené tisky nebo tisky, které nebyly dokonale vytištěné, vlastně skončily vyhozeny. Tento se zázrakem zachoval, patrně si obtisku těla štíra tiskař hned nevšiml a jsme rádi tedy, že tento list byl zachován, protože představuje opravdu unikátní záležitost, se kterou se hned tak v barokní grafice asi člověk nesetká.